Zdravím vás u dalšího challenge s Martinem a tentokrát to bude takovej sladěvčkej challenge. To sladěvčký. Mocinky sladěvčky. Mocinky. Rozhodli jsme se, když je takový vedro, tak bychom měli dodržovat pitný režim. Takže budeme pít šťávu. Ano. A já jsem rebel. Citronová láhev a mám v tom jahůdku. Ale rozhodli jsme se to trošku okořenit. Ošlehačkovatět tím, že ten, kdo to vypije poslední, respektive druhej, tak dostane facku, takzvaný smekem, myslím, že se to říká. Dostane prostě šlehačkou. Šlehačkou dostane facku. Jako prostě. ne tou pičslou, ale máš šlehačku na ruku. Jak to bys mohl taky, ty vole. No, a to kdybych hrozně zlobil a byl bych na tom hrozně bídný. Malinová šťáva z koncentrátu 1%. Já to číst nemůžu, já v tom mám něco jiného. Máš to jakoby stejné. Bůh ví, co v tom je, když tam je jahoda, jakoby. Kyselina citronová, kyselina L, askorbová, amoniak, vole. To samé mňamky. Samý dobroty. Samé sadičské dobrotky. Koukám se, že na energetickou hodnotu 1234 kJ na 100 ml. Je to 700 ml, to znamená, že jedna tato lahev je energie zbalená na cesty na celý den. A má to metě cuklu. Mám cuklouštci. 71 gramů na 100 gramů? Ano, my to máme krát 7. Ty vole. Počkejte. To je strašně velký číslo. To bude mít cukrovku, ty vole. Budem. No, oddělej si to. Dobrý, no, tak jo. Jsem si. Jo. A keď... Kámo, to bude fakt kyselý jak prase. Ať jsme sladoučcí. Ty kráso, vole. Ty. To je hodně dobrý, to je hodně drsný tohle. Ty vole. Ty vole, já tě slyšel, mi z toho blbě, vole. Co to bylo za zvuk? Kurva, ty co, nic neupil? To bude horší než tvabanas, ne? Ty fuj, já tě jenom, ty vole, ne, ty to od sebe. To je sladký. Budeš zvracet nebo co? Ty vole, mi blbě, vole. Ale ještě je toho dost před námi. A já to nemůžu slyšet, jak to píš, prostě, vole. Kámo, nám to odrovná žaludek, vole. Když to máš skoro stejně vypitý jako já. Máme to na stejnou. Až tak. A na to se napijem. Ty vole. Tvoj, ty vole. Můj žaludek to odmítá. Kámo. Pardon. Je to hnus. Vstýptal se. Jo. Ty kundu, jak jsi to udělal. Jak jste mohli slyšet, tak se nám to vymstilo. Žaludek to jaksi nevzal, protože je to moc sladký. Jinak, nechci jim říkat, ale taková Coca-Cola, tam má kyselinu fosforečnou, tady nevím, jestli je. Není tady. A to zabraňuje. A to zabraňuje zvracení, jinak by se pozvraceli i po Coca-Cole, protože tam je strašně moc cukru. To se vám bude hodit v chemii. Ale jinak, nedoporučuji to nějak studovat. Tohle už, kámo, můj žaludek by prostě umřel asi. Já se ještě zkusím. Ještě si lokni. Takže fail jak prase. Něco jsme slíbili s tou šlehačkou. Tak jako, začalo mi to chutnat. Ale nebudu pokoušet. Jakože šavle byla dobrá. Měl jsem si říct sponku do vlasů. Tohle myslím, že bude stačit. Martine? Počkej, jaká ohnu ty věcičky, já jdu trošku. Nastav svoji tvář. Můžeš. Takhle. Ty hajzle. Já jsem... Co jsi udělal kamarádovi? Já jsem celý očleč. To jsi udělal kamarádovi? Já mám hároku, no. To mě nenapadlo. Takže to budu muset nějak tady vyřešit jako v přírodě. Já mám menší pracku. Ne na čepici, dnes je vypraná. Tak si jo. Ne, na čepici. Budíš?
Takže jakoby to je dvoj challenge. My jsme to skrytě třeba si mysleli, že už to nedáme, jo, ale... Ne, já se doufám, že to dáme, že dostane fakt jenom jeden z nás, ale... Účelem hlavně bylo samozřejmě vás pobavit. Ne si tady nějak měřit péra, vole, kdo dřív sežere a vypije, kdo ví co. Tak doufám, že jste se pobavili, protože my ne. Ty vole, teď, počkej, ta šlehačka mohla být dobrota, vole. No. Ty vole, bude ti ještě blbej, ono to není dobrá kombinace s tím souchťávou. Je to slad. Takže my vám děkujeme, že se podíval na tenhle sladěvčkej challenge. Děkuju Martinovi, že tady s náma byl, nebo vlastně, no s náma všema. S náma, ano. A pokud se vám to líbilo, můžete dát like, nebo třeba, co to, můžeme se oholit, ty vole. Ano. Nebo třeba odběr a mějte se krásně, čau. Ahoj. No, fakt jsem z toho úplně celý zaprasenej. Já vám jenom ukážu, jak si Martin meje hlavu. Mám to ve oku! Ale co bych pro vás neudělal? Takže je to sranda. Ty vole. Mám to všude, kámo.